Dobrý den. Toto video má číslo 1600. Předchozích 1559 videí jsem stříhal, natáčel, ozvučil spolu s dalšími spolupracovníky, kolegy. A toto video dnešní jsem nechal generovat umělou inteligencí na základě mého popisu. Jedná se o báseň z nové sbírky a nechal jsem to generovat česky. A ta umělá inteligence si v podstatě dělala, co chtěla. Posuďte sami. Ahoj, milovníci mýtů. Dnes se ponoříme do záhadného světa řecké mytologie. Slyšeli jste už někdy o meduzině závoji? Připoutejte se, protože se chystáme rozluštit tajemství říjnové růže. Představte si ostrov, nadčasový, kde se rodí nápady a bohové kráčejí zlehka. Je to místo, kde mýty dýchají a legendy ožívají. Na tomto ostrově se sama Afrodita stará o zahradu růží. Ale neleda jakých růží, říjnových růží. Legenda praví, že tyto růže kvetou do výšky vašich očí. Jejich okvětní lístky, křehké jako lednový mráz, vás zahalí do nadpozemského obětí. Představte si, že tam stojíte a vůně růží naplňuje vzduch. Natáhnete ruku a téměř se dotknete okvětních lístků a než se nadějete, jste přeneseni. Teď si povíme o medúze. Často si ji pamatujeme pro její hady pokrytou hlavu a skamenějící pohled, ale je mnohem víc než jen monstrum. Medúza byla kdysi krásná panna, prokletá Athénou. Tragický příběh, že? Ale co kdybych vám řekl, že medúzin příběh je propleten s říjnovou růží? Jak se vypráví, říjnová růže skrývá tajemnou moc. Když rozkvete, dokáže zvednout medúzin závoj. Tento závoj není jen metaforický. Říká se, že je to doslovný rubáš, který skrývá její pravou krásu, uvězněnou pod kletbou. Představte si to, říjnová růže v plném květu, její okvětní lístky zářící éterickým světlem. Medúza stojící před ní, její hady uklidnění vůní růže. Natáhne ruku a jak se její prsty dotknou okvětních lístků, závoj se začne zvedat. Na prchavý okamžik se odhalí její pravé já. Ne monstrum, ale panna, krásná a smutná. Tento mýtus nám připomíná, že i v těch nejtemnějších příbězích je jiskřička naděje, šance na vykoupení. Je to silné vyprávění, nemyslíte? Někteří říkají, že tento příběh je jen poetickou metaforou. Jiní věří, že je to skrytá pravda, která čeká na odhalení. Co si myslíte vy? To je kouzlo mytologie. Zanechává nás v zamyšlení, v otázkách a snech. Až tedy příště uslyšíte o medúze, vzpomeňte si na říjnovou růži a možnost odhalení skrytých pravd. Díky, že jste se ke mně připojili na této cestě mýty. Pokud se vám tento příběh líbil, nezapomeňte ho olajkovat, sdílet a přihlásit se k odběru pro další mýtická dobrodružství. Do příště, udržujte legendy naživu. Mějte se.